Ráno to bolí, táto chrání duše, je to papet, jí moc se vzdá, nevzdává. A Cassidy, duše Golden Freddy, ho nestěší se, jejich příběh, jejich síla se teď ožívá. The Puppet a Cassidy, dva duchovní strážci, chrání duše, aniž by kdy zaváhali, nebo se strašně zvěčnili, jejich odhodlání je jako oheň, který nesmí zhasnout. Jsou to strážci tmy, co ve stínu se zpívají. V temných chodbách Freddyho, kde hrůza rezonuje, Charlotte a Cassidy, světlo ve stínu, co tam spočívá. Jejich síla spojená, jejich síla nezničitelná. Tak věřte ve světlo, které Charlotte a Cassidy přinášejí. V jejich příběhu síly a odvahu naleznete. Jsou to strážci duší, co svou moc nikdy nestratí. V této temné pizzerii, kde zločíhá na každém kroku.